Přijel jsem na Tomáše Kluse. Na Kluse. Přišel jsem na Tomáše Kluse. Hlavně na Kluse. Přijel jsem na Tomáše Kluse. Přijel jsem hlavně na Kluse. A jak tančí skutečný blázen, já se rozkřičím jenom. Odkud tančí s náma, tančí proti nám. Rádio Blaník pro mě znamená písnička. Pojď sem, Honzo, pojď sem. Pojď sem ke mně. Znamená pro mě především dobré písničky a taky takové pouto, až bych řekl přátelské kolikrát. Mezi mnou a éterem, mezi mnou a jinými lidmi, mezi námi. Rádio Blaník. Víš? To znám. Všechno nejlepší bychom mu chtěli popřát. Víš, Honzo? Bychom, milí Blaníku, ti rádi popřáli všechno nejlepší, zdraví, štěstí. A co když to takhle nechci? Lidé jsou hrdinové, protože sedí na sluníčku a sedí tam a už se svlékají postupně, mění barvy. I během našeho krátkého vystoupení už jich mnoho změnilo barev. Z některých z nich se dokonce začíná kouřit. Ale nevadí jim to, protože jsou stržení skvělou atmosféru, která zde vládne. Ty jsi šel i mezi ně? Ano. Jací byli, někteří se docela tulili. Ano, byli velmi tuliví. Odhalil jsem několik silikonových implantátů a zároveň jsem v sobě našel několik umělých nechtů, které dám k svátku dnešnímu své ženě. Děkujeme vám! To bylo opravdu vřelé, ta nálada, i fyzicky. Takže já děkuju, že jsme tady mohli být. Pohodové české rádio.